Haló? Je tu někdo? Ahoj, Tome! Samozřejmě, že tu jsem. Tome, gratuluju ti k vítězství. Ty jsi byl opravdu úžasný. Ze začátku jsem ti moc nevěřil, ale když si to na ně rozbalil, věděl jsem, jak to dopadne. Díky tobě jsem vyhrál pěkný balík, Tome. A abys viděl, že nejsem nevděčný, naučím tě pár fíglů. Vidíš ten bourák? Nemůžu ti ho dát, ale můžu ti ukázat, jak si ho vzít a kde. Podívej se, jak se dá snadno dostat do tohohle mazlíčka. Tak a je to. Je to úplně snadný. Okej. Vypadá to, že to klidně zvládnu. Druhý takovej auťák má jeden zazobaný chlapík z radnice. Stojí přes den na parkovišti za Municipal Building na Central Island. Mám pocit, že mu zajdu zkontrolovat, jestli správně parkuje. Až tě tady ten omrzí. Stav se, Tome, mám tady pořád něco novýho. Díky, Lukasi. Určitě se zas někdy po práci stavím. Tak zatím. Thank you.
měl jsem svoje první luxusní auto. Být gangsterem se nezdálo být potřeba. Jednou na večer po docela nudným dnu jsem seděl sám v baru a jen tak jsem popíjel. Najednou ke mně přišel Luigi a poprosil mě, jestli bych mu neprokázal službu. Hele, Tommy, moji dcerku Sáru znáš, viď? Jo, je to moc pěkná holka, Luigi. Můžeš být pyšnej táta. Víš, ona mi tu občas pomáhá za barem, ale nerad bych ji tu viděl po nocích a tak chodí vždycky takhle na večer domů. Jenže včera, když šla domů, ji otravovali nějaký podělaný chuligáni. Víš, měli oplzlý řečičky a takový ty věci. To víš, že se o holku bojím, a tak jsem si říkal, jestli bys ji teď nemohl doprovodit. Jsi gentleman, ale máš tady ve čtvrti respekt a nějaký mladý hejskové si na tebe jen tak nedovolej. Je to jenom kousek. Luigi, prosím tě, vůbec si nedělej starosti, něco takového je samozřejmost. O, Tome, ani nevíš, jak jsem ti vděčný, dělalo mi to sakra starosti. Kdo ví, co jsou ty týpci zač? Zítra přijď na oběd, udělám ti něco speciálního. Sáro, pojď sem! Sáro, tohle je Tommy, dobrý kluk. Doprovodí tě domů, aby tě zase neobtěžovali ti chuligáni. Ahoj. Ahoj, děkuju moc. Nebude to dlouho trvat, bydlím jenom kousek odsud. Jenom se převléknu a hned můžeme jít. Tak jo, počkám venku. Jste moc hodný, že jdete se mnou. Ti chuligáni byli opravdu divní. Hrozně jsem se bála. Ale to je v pořádku. Dnes vás doprovodím a později se s Paulím o ty rošťáky postarám. Vy taky pracujete pro pana Salieriho, že? Je to sympatický pán, vždycky s ním je spousta legrace. Jo, občas pro ně něco udělám, ale většinou se přitom moc nesmějeme. A co vlastně tak normálně děláte? No, já jdu na většinou jenom vozím. I když někdy mě docela překvapí. Jako třeba když po mně tuhle chtěl, abych jel ty závody. Jel jste ale výborně, taky jsem se dívala. Spíš to bylo jenom hodně velký štěstí. Proč tolik skromnosti? Myslím, že musíte být přece jen docela dobrý řidič, abyste porazil profesionál. Víte, dřív jsem nějaký čas jezdil s taxíkem. Ale se závodním autákem jsem si to vyzkoušel teprve večer před závodem. No vidíte, máte talent. Možná na to něco bude. Stejně mi to ale nebylo moc příjemný. Hej, co pak nám to tu jde za páreček? To jsou oni. Co pak se děje? Včera jsi šla sama, kočičko, a dneska máš nápadníka. Myslím, že by bylo nejlepší, kdybyste šli svou vlastní cestou a nedělali zbyteční problémy, hoši. Myslím, že jediný, kdo tady bude mít problémy, seš ty, kamaráde. Bejt váma, vykašlal bych se na to. Mohlo by se vám něco stát. Tak pojď! Vyřízlu ti srdce! Prosím, ne! Co čekáš? Skonči to! Nesílej! Vzdávám se! Prosím, ne! Mám tě! Ne! A nás všechny zabije! Nestřílej! Vzdávám se! Nedělej to! Pomoc! Na co čekáš? Skončí to! Všichni stýpneme!
Hezký šaty, pusinko. Co pak máš asi pod nima? Nechceš si zašpásovat s pořádným chlapem a ne s italským přivandrovalcem? Tuhle ku... Pomoc! Přepadli nás! Pomoc! Vyříznu ti srdce. Přišli sem, rychle! Pojďte se! Pomozte nám někdo, prosím! Strašně vám děkuji, kdybyste nebyl se mnou, dopadla bych hodně špatně. Můžeš mi říkat, Tome, Sáro. Hrozně jsem se bála, Tome. Ukaž, není ti nic? Pojď, už jsme skoro doma, tam se na to podívám. Ne, já ještě nechci umřít. Ne, ne. Dnes mám na práci něco jiného. Bydlím sama. Hned vedle tatínka matka od nás odešla chvíli po tom, co jsem se narodila. Pracujete taky s Paulím? Je hrozně zábavný. S Paulím jsme jedna ruka. A zábavný to teda on je. Kolikrát si říkám, že by se měl radši stát hercem. Někdy se ale chová pěkně divně, až z něho jde strach. Nevím, jak je možné, že se najednou tak změní. Musel toho asi v životě hodně zažít. Jo, myslím, že na to kolik mě let toho má za sebou vypravdivost. Vyrost na ulici a všechno, co má, si sám tvrdě vydřel. To se možná někdy chová k cizím lidem trochu jako surovec. Zahodně je věčný jménu Salieri. Kdo ví, co by s ním bylo, kdyby se ho tak trochu neuměl. I mému otci pan Salieri hodně pomohl. A ke mně se chová skoro jako vlastní dědeček. Jo, don Salieri je hodný člověk. Tak a jsme tady. Pojď dovnitř. Tak, tohle je moje království. Běž dál a posaď se. Podívám se ti na to poranění. Docela pěkný království. Vyhrňte si rukáv, pane. Pomoc se blíží. Tak se na to podíváme. Vypadá to, že to nebude nic hrozného. Štěstí, že to dopadlo jen takhle. To je pravda. Oni dopadli o něco hůř. Teď chvíli vydrž. Já to vyčistím. A je to a ani to nebolelo. Děkuji ti. To spíš já ti musím poděkovat.
Dáš si něco k pití, Tome? Jo, napil bych se. Bylo by trochu whisky? Určitě. No, to skoro vypadá na zajímavý večer. Máš rád swing? Cože? Tancuješ rád? Máš rád hudbu? Mám gramofon, víš? Jo, jo, mám rád hudbu. Jsou Salieriho zlí muži na každýho zlí? Zlí muži po večerech dělají roztomilým dívkám škaredé věci a nevybavují se s nimi přitom. Někteří možná ano. Ale jenom někteří. Takže ty nejsi Salieriho zlý muž. Jenom někdy. Jsi moc hodný zlý muž. Někdy jsem i moc zlý hodný muž. Sára byla jako anděl. Měl jsem před ní spoustu jiných, proflamovali jsme s Paulím. Tisíce nocí s různýma holkama, ale tohle bylo jiný. Zatracení. Bylo mi jasný, že jestli bych chtěl s někým strávit zbytek života, tak by to bylo s ním.